Vyderka hodnotí zápas se Spartou. Moc vám nevyšel začátek, prohrávali jste 4-0 a pak jste se ale rozjeli k dobrému výkonu, snížil jste ještě na 3-4 v závěru. Ten gol vysel na vlásku, na vyrovnání, ale už se vám ho nepovedlo sítit. Jak ten zápas hodnotíš? Já si myslím, že našli jsme nervózně. Dostali jsme tam v první třetině, si myslím, že jsme tam měli pár šancí. Za stavu třeba 2-0, tam kdyby jsme se trošku dřív chytili, mohlo to být trošku jinak, ale bohužel jsme udělali dvě ztráty na konci té první třetiny, soupeř nás to dostal dvěma góly, ale pak si myslím, že jsme se vrátili do zápasu, měli jsme spoustu šancí a od poloviny zápasu si myslím, že to bylo jenom o tom, jestli ty góly dokážeme dát nebo ne, jo, protože my bychom se 4 takovými gólama měli vyhrávat. Dělali jsme dneska několikrát dva na nikoho, nedali jsme z toho ani gól jeden, měli jsme spoustu šancí od beku. Bohužel se nepodařilo to, co se podařilo s Blackama, že jsme byli efektivní, dneska jsme tak efektivní nebyli. Už jsem trochu zmínil, ta první třetina dnes byla rozhodující, byli jste tam nervózní, jako byste se trochu báli možná soupeře. Čeho to podle tebe pramenilo, ta nervozita? Nemyslím si, že se soupeře, ale myslím, že z té situace, že prostě víme, o co hrajeme a bohužel se to na některé hokejky prostě promítlo a bylo to prostě vidět, no, ale tak to je a škoda, že jsme nedali dřív gól, protože si myslím, že ten zápas se rozhodoval, jestli my dáme v té třetí gól, třeba v prvních 10 minutách, nebo až teďka na konci víc. Už nebylo moc času. Jste ještě šance na účast play-off žije, máme pořád dvoubodovou ztrátu na Otrakovice, ty hrají s Liberce, my hrajeme s Královskými Vinohrady, jak vidíš ty naše šance v tom posledním hracím dni? Tak ještě před zápasem jsme to měli ve vlastních rukách, to znamená, že jsme dneska uhráli 2 více bodů, tak vlastně to bylo jenom na nás, bohužel takhle to je, že musíme někoho spolíhat. Ale my prostě půjdeme do toho zápasu, takže prostě potřebujeme vyhrát, tak už z toho důvodu, že postupí do play-off, anebo zjistit, že s soupeřem pak můžeme hrát dál a uvidíme, jak to bude vypadat. Zároveň ten zápas si myslím, že v hlavách bude těžší než dneska. Děkuju, díky a věřím, že nás přijete v neděli podpořit a společně to play-off uděláme.